Čau, já jsem Švrika a dneska lidi si společně zahrajeme hru, kterou jsem hrál na mém druhém kanále a v Robloxu to momentálně teďko někdo předělal a vypadá to fakt skvěle. Máme tady hru, která se jmenuje That's Not My Robloxian, což je teda hra, ve které evidentně budeme muset dávat dohromady důkazy na to, že v podstatě toho, koho pouštíme dovnitř do baráku, tak je ten pravej a nebo není to náhodou nějaký fake nebo divný monstrum. Tato hra je něco na způsob Papers, Please, takže v podstatě pokud se hraje Papers, Please, tak je to hodně podobný. Jde o to, že v podstatě teda v tomhletom světě, kde teďko budeme se ocitat, tak se tam nacházejí nějaký monstra, který se umějí přetvořit do normálních forem lidí. Až na to, že mají na sobě nějaký jaká divný pokřivený věci, které v podstatě právě jakoby moc nedávají logiku a tím se třeba většinou jako odhalejí, že jsou v podstatě fejkový. No a my ty fejky právě nesmíme pouštět do našeho baráku, jinak tam všechny asi zabijou, což není moc dobrý. Pojďme se rovnou asi na toho vrhnout, pokud vám to video bude líbit, určitě hoďte like, mrkněte se když tak na můj Instagram a hoďte mi tam follow. No a nicméně, už se to vrnou, dávám single player a jdem na to. Takže tady máme nějaký menší tutoriál, tady máme checklist, kde teda budeme mít lidi, který ten den můžeme úplně totálně v pohodě pustit, že v podstatě ten den můžou právě, no, mají nahlášeno, že přijdou do toho baráku. Další věci, co tady máme, tak tady právě v tom checklistu, to co jsem přesně říkal, tady prostě budeme mít ty týpky, jak mají vypadat a podobně. Tady dokonce ty týpci mi vždycky budou dávat jejich občan. Budou mi dávat v podstatě i jako důvody, v podstatě proč jsem teda mu dáčko teda jako jdou, což je jaký fajn, tady tohle to. Jo, tady máme teda všechny nějaký věci, které si máme právě jakoby všímat, což je celkem fajn. Check folder, jasně, tady máme nějaký teda ty složky, kde máme teda přesní informace, rozumím. A fill out checklist, jasně, máme vždycky vyplnit ten checklist a podle toho, co se nám třeba nezdá, tak potom se na to můžeme přímo toho daného týpka zeptat. A pokud je to teda klon, ano, tak můžeme prostě dát tamhle červené tlačítko, zavolat telefonem a máme to vyřešený a oni si v podstatě hned najednou si ho tak tam jako vezmou. Jdem se to vrhnout, OK. Mám tady nějakýho týpka, super, takže jdem se na něj mrknout. Eliach Sketch. Mám tady teda čičinku a je to teda do 5.2015, moment, dobře, mám tady teda teďko rok 2012, což je celkem fajn, takže to je v pohodě. Tady má teda taky čičinku, Sketch a tady teda máme teda info, že on by měl být z apartmánu 203. Tady teda, počkej, škoda, že to teda nemůžu jako nějak teda jako tady teda posouvat, protože to je takový trošku jako na prd, teda ne, že ne. Když dám tu 203, tak no, to já to tady budu dávat dohromady jako půl hodiny asi. Počkej, Eliach Sketch, 203, I'm resident of this building, I come from my job as a lifeguard, jasně. Teď se na to jdem podívat, lifeguard, jasně. A IDčko tam ještě teda máme napsaný, takže já si tady tohoto dám dolů. IDčko mám tady 157, počkej, to tam máme 157, 180, 286, 180, 286, to celkem všechno jako sedí. Fotku tady máme taky úplně totálně v pohodě, bych já řekl, takže nevím, nevidím v tom problém. Dneska teda samozřejmě měl přijít, takže úplně totálně jako v cajku, akorát koukám, apartmán 203, jasně. Ale takže checklist, já si myslím, že v cajku, IDčko, appearance, entry, today's list, takže complete checklist. So is everything in order? Ano. Can you open the door for me? Jasný, že můžu tě otevřít, protože všechno bylo v cajku, takže věřím tomu, že se nic nestalo. Počkej, já jsem ho rovnou pustil. Kurňa, to jsem neměl dělat. OK, tak jdeme dál. Dobře, tady mám nějakýho týpka. Vůbec totálně nevím, jako kdo to je. Jared Orangeman, bože můj, co to je sakra za jména, bože můj. On je momentálně teda z jakýho patra, by mi to celkem jako zajímalo, ze 102, takže koukneme na 102, tady ho máme. Appearance always has squid head, black hair, wears sunglasses, black shirt, straight face, OK, fine. Nevím, jestli má dneska přijít, koukám, že on tady teda na tom dnešním checklistu teda jako není, takže to už teda jako můžeme teda dát, že jako teda tam není. Můžu se ho na to rovnou zeptat. Nejsi na entry listu. There must be something wrong, I should be on the list. No ale nejseš. Check again. No nejseš tam, kámo. Takže, znovu se tě já to zeptám. I answered that question already, skvělý. Ale jako to mi prostě dám, kámo, jako nesedí. Takže ještě jako uvidíme, jestli tě pustíme. I'm resident of this building, I come from my orange farmer. Že on je orange farmer, dobře. Orange farmer to sedí, dobře. A co to IDčko? 17364 9622. No a to sedí taky. Aha, počkej! Expiration 1463. What, kámo? To má fake? OK, IDčko. Nesedí. My ID?
I don't see anything wrong with my ID. Skvělý, kámo, takže už tě jako rovnou dám tady danger. Zavoláme 1188 a boom, kámo, prostě tohle týpka na féra dávám pryč, protože tohle je jasný fake. A jo, máme to, skvělý, skvělý. Teďko mám dokonce se vyskal badge, že jsem zastavil prvního klona. Nice, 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 parádička. Takže už tohle teďko... Dobrý, clone extraction completed, dobře, děkuju. Jak odejde vždycky, úplně to divný. Dobré, klona jsme zastavili, já jsem spokojený a mám tady teda nějakého dalšího týpka. Takže kdo to prosím tě je? Mr. Scary dneska nemá přijít, takže to mi na začátek teda jako rovnou jako vysvětli, proč jako tady seš teďko. I'm not on the entry list, there must be something wrong. Ano, check again. Ne, kámo, nejseš tam prostě. 101, dobře, jdeme se pát, takže 101, rozumím, to můžu dát do hajzlu už. Tu 101, Mr. Scary, 266, 34, 946, ok, to sedí. 2015, to je taky v pohodě. A co tam teda k tomu jako ještě jako je? Mr. Scary, fast food worker, smiling, black hair, wears a hat, always wear a crown, black shirt. No jako to sedí, kámo, tak jako nevím teda, jo. Tady koukám, že je čičinka, taky je tam čičinka, dobře. A fast food worker, hele, já bych ho pustil, ten vypadá úplně totálně v pohodě, tak nevím, no. Mám tady nějakýho dalšího týpka, nějakýho dino týpka, nevím, kdo to je, Master Mike se jmenuje, nevím, z jakého je patra, z 303, takže já si dám tady tu 303, dobře, toto, počkej, Master Mike, dobrý, prosím tě, vezmi si tohle, jdem zkontrolovat teda, kurně, já potřebuji tu IDčko, ale, jak mám tu IDčko, teďko si tady teda nechat přímo před tím, vůbec teďko jako nevím, počkej, dáme takhle 303, IDčko, ne, teď se mi to prostě tam neukáže přes to, což je pěkně na prd. Takže 614, 85, 303, ok, to taky sedí, to je, takže to je v cajku, do roku 2017, ideál, je tam čičinka, počkej, to je jaký čičinka, dobrý, a resident, jasně, I live on floor 3, apartment 303, ok. Super, že mi to také říkáš dopodrobna, zajímavý. Master Mike 303 a tady má napsáno, že jsme Master Mike a že je taky v tom 303, no tak já nevím, no. Always wears dino head, smiling black hair, green shirt. To sedí a je na dnešním checklistu, jo, je na dnešním checklistu, takže ti můžu krásně pustit, paráda. Mám tady Denise, let's go, takže jdeme se teda pát na Denise, jestli to je teda ten správný Denis nebo ne. Denis Daily 1218, dobře, nejdřív se pojám, je to teda ve 103, takže 103 si tady, jako tady krásně dám. On je teda prej veterinář, dobře, veterinář to sedí. A vezmu si teda IDčko, ano, hele, 1218 23 922, ok, to je v pohodě, 202 to taky sedí. A co tady máme napsáno, brown hair, always carry skate, blue shirt, dunk out, love skates, ok. Jako v pohodě, nevím, vypadá, že to je taky všechno v cajku. Kouknu se, jestli jaklad je na dnešním checklistu, je tam, takže opět totálně v cajku. Nevidím v tom žádný problém. Pozor, máme tady teda momentáčko Flaminga, dobře, pojďme se mrknout na Flaminga. Počkej, apartment 3201, kámo. Počkej, jak to mám jako chápat? Tadyhle ty nejsou. 3201, kámo, žádný apartment není. Tohle už mi trošičku, no, on má jít ve 103, tohle už je špatný, kámo, tohle je špatný, takže prosím tě, rovnou teda zavoláme 1188, prostě tohle je hodně špatný, jo, vidíte sami, že to je jasný fake, když vám tam napíše prostě nějaký divný patro, a divný apartment, tak jako je to fakt divný, no. Super, takže toho klona teďko teda dali pryč, easy peasy. Jo, you can continue. Nádhera. Je zajímavý, že nám tady furt hází neustále jenom nějaký samý youtubery, jo? Vlastně evidentně ta hra je takhle, to takhle udělaná, což je zajímavý. Pojďme tady teda kouknout dál, mám tady Kevina Edwardse, 202. Tady máme 202, počkej. Kevin Edwards, 203. Jo, je tam 203, já nevím, proč jsem si myslel, že jsem říkal, že 202, kámo, nebo možná jsem říkal i 202, nevím. Ok, resident, live, jasně, 203, ok, čičinka, Kevin Edwards, to všechno sedí, tady máme 2013, ok, to taky sedí, to je taky v pohodě, 203, 1208, 1208, 46,
7, 8, 4, 6, 7, 8, 3. Já? To je taky v pohodě, já mám taky dojem, že i dokonce na tom dnešním checklistu je, jo, úplně v pohodě. Prostě ho na fera pustíme, takže ID, tohle, check complete, dobrý, everything, OK. A můžeme pokračovat dál. Jaká škoda, že opravdu zatím teda jako nevidím žádný extra jako velký změny na těch jeho, jejich vizuálech, jo, protože v té originální hře jste v podstatě tam měli docela dost jako takový jako divný lidi, kteří v podstatě měli prostě třeba jako díry v tváři a podobně, takže to bylo lehce i takový jako hororově tematicky laděný, což se mi právě hrozně líbilo, bohužel momentálně tahle ta věc tady teda jako takhle není, no, což jako celkem jako škoda, no. Nicméně, Creekcraft, OK, 202, můžeme teda rovnou to tady teda jako otevřít, 202, super. Prej, že to je Lumberjack, jo, tak jdeme si to rovnou zkontrolovat, jasně, prej, že je Lumberjack, to vypadá to celkem v pohodě, aha, expiration. 1658, kámo, tak ty seš jasnej, 1188, Creekcrafta prostě pouštět nebudem. Máš smůlu, kámo, máš smůlu, prostě tě rovnou pouštět nebudu a kašlu na to. Takže dobrý, agenti ho teda krásně teda dají do hajzlu a můžeme pokračovat dál. Dostanu zvědavý, co tady teda budu mít, již, kámo, já jsem si myslel, že tohoto teda bude další youtuber, ale místo toho je to John Bacon. Kámo, takový nickname, John Bacon. Dobře, on je teda prej Butcher, zrovna kámo Bacon a bude to Butcher, kámo, to je prostě pecka. Ok, 204, jo, 204, dobře, a proč to mám teďko tak daný, úplně tak jako divně, dobře. 204, je to Butcher, to je super, Bacon hair, smiling, blue jacket, blue shirt, rozumím. Ok, a co tam teda má napsáno, že Butcher, rozumím, to teda taky sedí. Tady máme expiration 212, dobrý, to taky sedí, protože ještě momentálně je september, dobře. A tady máme teda kód 5189, 5189, 785, 785, 24. To by mělo sedět tím pádem. Ok, cajku, pouštíme ho dál. Easy peasy. Nevím, jestli měl byl na dnešním dnu. Jo, byl na dnešním dnu, takže dobrý. Teď mám nějakou holku, vůbec to nevím, kdo to je. Miss May, ok. Ve 101 se bydlí, jo. 101, Miss May, jasně. Just a girl. Super, díky za informaci, že jsi jenom holka. Ok, apartment 101, nic víc k tomu jako tady neřekneš. Jasně, čičinka 217, to taky sedí. 320267, 208. Vypadá to, že taky sedí. Nevím, jestli je na dnešním dnu, je na dnešním dnu, takže úplně totálně všechno takhle v cajku, checklist a můžu jí krásně pustit. Je to škoda, že ta hra opravdu ve finále, jako by mně vždycky přijde, že nemá žádný konec a je to furt neustále jedno a to samý a furt jen takhle pouštíte další a další lidi, což je občas jako trošku takový zdlouhavý a pak si říkáte, díky, to furt jedno a to samý, což je hrozná škoda. Takže já bych to tady asi dneska ukončil, doufám, že se vám videjko líbilo, pokud jo, dejte like, zahrajte si to tak sami, je to fakt jako zajímavý a jo, uvidíme se příště, zatím, čus.